Rekonstrukce stálého operačního centra městské policie ve Zlíně trvala v rekordním čase asi 13 dnů. V té době jsme provedli rekonstrukci silno proudých kabelů, slaboproudy datové sítě, kamerového systému. Rovnu si říct, že vespod pod touto místností je zhruba 1,5 km kabeláže, na vrchu 0,5 km kabeláže. Dělali jsme rekuperaci vzduchu, to znamená čistý, příjemný vzduch na toto pracoviště, součástí s klimatizací a nové elektrické stoly, které mají pojezd, tak aby si kolegové strážníci mohli u své práce stoupnout. Na vrchu je deska, která má životnost až 20 let. Neměla by se poškrábat, je to brousitelné, je to umělý kámen. Ve Zlíně máme realizovaných 32 kamerových bodů na veřejný pořádek a více než 100 kamer ve školských zařízení ve Zlíně. Pokud budu hovořit o moderních trendech ve městě Zlíně, tak si myslím, že je to jako kdyby taková sounáležitost myšlenky a ochoty investovat do bezpečnostních systémů, protože já tvrdím, že prevence kriminality a vůbec prevence předcházení nebezpečí je vždycky jednodušší a levnější, než potom řešit ty následky. Takže v tomhle si myslím, že máme zelenou u města Zlína.